Skladby Giovanni Battisti Pergolesiho, Wolfganga Amadea Mozarta a George Friedricha Handla nabídnul divákům velikonoční koncert, který se uskutečnil v kostele se šikmou věží v Ústí nad Labem v neděli 24. dubna. Skladby předvedl orchestr a sbor Severočeského divadla v Ústí nad Labem pod vedením Miloše Formáčka. Je to samozřejmě sakrální hudba, která se hodí k Velikonocům. Musím říci, že vlastně ten námět přinesl pan arciděkán, který nás vyzval, abychom si vzpomněli na Velikonoce, a musím říci, že i od pana primátora přišel ten podnět toho koncertu. Tak složili jsme ho tak, aby odpovídal opravdu Velikonocům. To znamená, že končíme Handlem, Halleluja, je z korunovační mše také Agnus Dei, a začínám skladbou Pergolesiho Stabat Mater. V kostele na nebevzetí Panny Marie zaspívali i solisté. Sopranistka Valerie Weigand a mezzosopranistka Karla Bitnarová. Koncert byl nádherný, publikum bylo nadšené a já myslím, že jsme všichni cítili tu niternou, upřímnou atmosféru, že jsme se tu sešli a mohli provést tak výjimečné skladby jako Stabat Mater, na závěr Alleluja z Mesiáše, že jsme cítili opravdu tu atmosféru v této těžké době, kde si všichni přejeme, aby byl mír, aby jsme byli zdraví a mohli prostě dál normálně žít a my teda zpívat a hrát pro vás, protože bez toho publika to opravdu není ono. Severočeské divadlo i nadále připravuje pro své diváky nabitý program. V nejbližších měsících se opět můžeme setkat s naším běžným repertoárem, to znamená Noc nově nastudovanou Rusalkou, kde hostuje Daniel Hůlka. No a také připravujeme koncert s Alešem Brichtou, že má takové jubileum 40 let činnosti umělecké, takže spojíme síly s kapelou Alše Brichty, což bude jistě zajímavé také žánrově. No a potom máme připravený koncert na hradě Střekov koncem května, kde zazní populární muzikálové melodie a písně, kde budou solisté naší přední umělci známí právě z muzikálu jako Daniel Hůlka, Tereza Mátlová a tak dále. Další informace o divadle a hlavně o programu naleznete na stránkách Severočeského divadla www.operabalet.cz. Pro regionální televizi Ústecko Renáta Filipi.